Ahoj, máme tady další mini rozkecáno, tentokrát to bude o Dortmundu a jsem tady s předsedou českého fanklubu Dortmundu, Ondrou, ahoj. Zdravím všechny. Já jsem tu těž, ahoj tě. A bohužel je tady s náma i Vilko. No a dneska se budeme bavit o Dortmundu, máme tam připravený nějaký témata, co se týče Sancha, současný formy Dortmundu. Navrátíme se trochu i ke Kloppovi a podíváme se, kam by Dortmund mohl směřovat, případně co všechno by se v budoucnu mohlo v Dortmundu stát a jak to vidí fanoušci Dortmundu. Ondro, já jenom na tebe trošku úvod o tom, proč jsi třeba udělal ten fanklub a tak dále. Jo, dobře. Tak jmenuji se teda Ondra Vašek, je mi 17 roku, chodím na Gimpl do Hradiště. Někdy teď v březnu tohoto roku jsem narazil vlastně na fanklub Bayernu, Red Dogs. To mi vnuklo takovou myšlenku, že jsem se chtěl stát členem oficiálního fanklubu jakože Dortmundu, ale žádný jsem nenašel. Tak mě napadlo založit jakože facebookovou stránku s tím, že za rok bych třeba mohl nahnat nějaké lidi a mohl ten fanklub oficiálně založit. A díky vlastně těm aktivním členům, kteří se do toho taky tak pustili, tak jsme fanklub založili už 25. května, takže vlastně 2 měsíce potom, co ta myšlenka přišla. Ze začátku nás bylo 20, teď je nás asi nějakých 60. A jako má toho hodně výhod, máme tam slevu 19,09% do fanshopu v Dortmundu. A vlastně největší výhoda je asi ten přednákup, nebo že můžeme podávat předobjednávky na vstupenky, vlastně na jakýkoliv zápas. Cool. Takže když vlastně někdo chce jít na Dortmund, tak co pro to musí udělat? Tak stačí si najít na Facebooku naši stránku, jmenuje se to normálně Schwarzgelbe Bienen, a napsat tam, že... normálně Schwarzgelbe Bienen. Aha, sorry. Schwarzgelbe Bienen, jakože žluto-černé včely. Cool, hele, my dáme spíš odkaz do popisku, to bude víc safe. Jo, díky. Tam normálně napsat do zprávy a já už se s ním spojím a nějak to pořešíme. Ok. Hele, a najdou tě i nějak jinak, protože já si myslím, že spoustu lidí bude mít problém napsat jméno toho fanklubu. Jo, normálně Ondra Vašek na Facebooku. Cool, takový cool. Týpek v kroji, to poznáte. Ok. Super, takže kdybyste někdo chtěli se podívat na Dortmund, tak můžete psát i Dortmundu, ty odvážnější můžou zkusit najít i název fanklubu. A my se dneska podíváme, začneme asi tím Sančem. Já si myslím, že to je takový, dejme tomu nejzajímavější téma, co se týče jednotlivých hráčů, protože je dost velká šance, že Sancho odejde, spekuluje se o tom, baví se o tom a tak. Tak začneme asi u Vilka, protože Vilko toho moc nenamluvil zatím. Tak. Já jsem taky introvert, víš. No, tak co ty a Sancho, jak to spolu máte? A vycházíme celkom dobře spolu, poznáme se rok a pol. Tak píšeme si na WhatsApp, sem tam a tak. Je to fajn týpek. Mhm. To je všechno. No tak nie, proste Sancho je neskutočne veľký talent, ktorý podľa mojich slov opustí Dortmund v lete. Nemyslím si, že odíde v zime. Aj keď samozrejme o tom píšu, ale oni prakticky píšu, že odíde hneď odkedy začal poriadne hrávať. Začal sa špekulovať, že sa vráti do Anglicka. A myslím si, že to bude, že pôjde späť do Anglicka. Otázka je, že kde. Čítal som niekde, že vraj fandí Chelsea. Neviem, či to je pravda. Bol v akadémii City a najviac sa špekuluje, že by mali ísť do United. Dokonalá kombinácia. Fandí Chelsea, že... začínal City a pôjde do United. Ale určite si myslím, že pôjde do Anglicka. Nemyslím si, že to bude nejaká cesta proste Bale'a do Španielska alebo niekde. Ale že pôjde do Anglicka v lete. Určite. Za poriadnu raketu peňazí, pretože je to Angličan do anglickej ligy a hráč, ktorý má brutálne štatistiky. Proste aj v tejto sezóne dokazuje, že je neskutočný hráč. Góly, asistencie. Myslím, že je prvým hráčom v 105 lík, ktorý má dvojciferné akože aj góly, aj asistencie. Mm-hmm. A to má 19 rokov, myslím, stále ešte? Jo, 19.
19. Jak to vidíš třeba ty, Ondro, s ním? Myslíš, že se ještě podaří Dortmundu ho udržet v létě, anebo že v létě už je jako 100% že půjde? Já mám stejný názor jak Wilko, on vlastně řekl všechno, co bych řekl já. Určitě neodejde teď v zimě, to by byla za prvé pro Dortmund, jelikož je to náš klíčový hráč, dalo by se říct určitě klíčový, takže to by bylo pro nás potupa a i on si myslím, že to má v hlavě srovnanější víc jak Dembele, takže bude chtět dohrát sezónu u nás a půjde, v létě si myslím, že půjde bohužel určitě a to je, jako je jasné, že půjde do Anglie, nepůjde do Španělska, co to je. Je to Angličan, takže já si myslím, že buď Chelsea nebo Liverpool. Mhm. OK. Já jsem stejného názoru, že půjde určitě do Anglie. S tím, že kam bych typoval, tak jsou asi tři týmy. Chelsea, United, Tottenham. A nebo teď no, teoreticky napadlo si City, no. Že když by vlastně Sané odešel do Bayernu, o čem se teď spekuluje, že už možná teď v zimě. Jsem někde četl. A takže to si ty vlastně, kdyby přišlo o Saného, tak by teoreticky toho Saného mohlo chtít zpátky. Já nevím, jak spolu ten Sancho a Guardiola vychází, jsem někde zaslechl, že nějak odešel kvůli aj němu z toho City. To jsem teda nikde neslyšel, ale taky dávalo by mi to smysl i ten jeho návrat tam, ale mají tam Bernarda, mají tam Mareze, ne vždycky hrajou na obě křídla, takže je to tam. Myslím si, že on by se tam taky prosadil, 100%, ale tam je číslo jedna Sterling. Já si myslím, že i pro něj samotného bude lepší, když půjde do týmu, kde bude on číslo jedna, což by byl, no, v Tottenhamu by to mělo složitý, protože tam je Sony, ale v United tam by byl suverénně nejlepší křídlo a stejně tak v Chelsea. Takže uvidíme, kde jeho cesty skončí. Můžeme ještě k City? Ještě jak no, City? Pojď. Podle mě do City by dávalo zmysel, iba v tom případě, všetci vieme, že David Silva končí v lete, tým pádom Bernardo Silva by sa posunul vyslovene už do stredu poľa, samozrejme rátam s odchodom Saného a tým pádom mi na krídle ostali iba Sterling, Mahrez a práve ten Sancho. Jasne, ale nemôže zapomínať vlastne na Fodena, víš? Ja viem, že nemôže zapomínať na Fodena, ale bavili sme sa o tom, že proste niekto príde do toho stredu poľa a kľudne to môže byť urobené tým štýlom, že tam príde kvázi Bernardo Silva, že sa kúpi nové krídlo a príde Sancho. Pretože podľa mňa je dosť lákavé aj pre Manchester City, aby mali Sterlinga so Sančom na krídlach, to nie je dosť akože špatné. Dáva to smysl. A môže to, mýho... byť proste, môže to byť proste taká varianta. Odíde Sané, Bernardo pôjde na miesto Davida Silvu, tým pádom sa uvoľní miesto na pravom krídle a vlastne Sancho bude ako keby kvázi náhrada za Silvu, aj keď sú to rozličné posty. Čiže taký variant ma napadol, ale nemyslím si, že pôjde do City. Za mňa je to proste United alebo Chelsea možno. Z pohľadu... Chelsea také. Prachy za Sancho asi, no kto vie, uvidíme. Z pohledu, co se týče City, já bych do toho třeba nešel. Já bych si mnohem radši nechal Saného. Neříkám, že Sané je lepší hráč, než někdo se bude chytat za slovo, ale já bych si radši nechal prověřenýho Saného, který půjde za půlku ceny, která bude za Sancha. Ale už je v City prověřený, už dokazuje, že ty top výkony tam má, je tam aklimatizovaný všechno. Sancho, jasný, je to top talent. Ale pořád je to o tom, že je to mladý kluk a víš, jakože podařily se mu dvě sezony, to je super, to je už potvrzení toho, že je to top fotbalista, ale víš, jaký na ní bude tlak, když půjde za cenovku třeba, půjde určitě 100+, jako víc jak za kilo půjde. A otázka jenom za kolik. Na oficiálních stránkách bylo, nebo jakože Dortmundu bylo psané, že pod 140 nepůjde, tak uvidíme. No, protože za 140 šel Dembele, že jo? Jo, ten šel za 105 no. Plus bonusy, no, tak to se tak vyšplhalo. Aha, okej. A to dává smysl, jakože on je obrovský talent, víš co je mladý, on klidně dalších 12-13 let může hrát na top úrovni, že jo. A za takovýho fotbalistu prostě, zvlášť při dnešních cenách, že jo. Takže to smysl jako dává, že půjde za 100 a víc, no. Já ještě k tomu Sanému, jakože okej, nechal bych si ho určitě aj já, ale prostě tam je skôr, či chce Sané ostať, podle mě ostať nechce. Jako kde? Jako no City. Prostě jo, no hvězda, jasně. On chce být prostě hvězda číslo jedna v Bayerně Mníchov, tým to hasne. Prostě on, v letě, keby se nezranil, je už v Bayerně. Čiže okej, my bychom si ho nechali. Kámo, tohle asi je to dost, nebo takhle, hodně to vypadalo. Jenomže víš, jak to je, ono, některý hráči chtějí odejít,
ale potom najednou Sané by chytl formu, dostal by pár šancí, hrál by v základu a už by odejít nechtěl. Tam jediný problém kábo, byl, že... Kábo, on by, on pro mě by nestihl odohrat ani zápas. Možno by odohral jeden zápas za City, aby přestoupil. Ale já tomu nevěřím. Kámo, začíná sezona v Anglicku, začíná sezona kedy? Prostě 13. 12. augusta začala tento rok. No, a o dva dní skončilo prestupové, alebo ještě dva dní skôr dokonca. Už no dřív, začíná vždycky... No, ještě skôr. Tak akože, kde by odohral zápasy? V nějaké príprave proti japonskému Tykokso? No, ale já se bavím o tom, že by ho nepustil v letě Guardiola, kdyby neměl náhradu. A, tak myslíš. Já si myslím, že se bavíš o tom, že v letě jako keby dostal šancu nějaký zápas. Ne, já se bavím o tom, že by prostě ho Guardiola nepustil. Pokud by neměl náhradu, tak by ho prostě nepustil, protože by to dělal. A potom on by mohl právě si říct, OK, tak v zimě teda půjdu. Ale pokud by dostával šance, hrál by skvěle, tak by ho neměli City důvod prodávat. Ale odbíháme od toho, dostáváme se k City a to nechcem, protože se chcem bavit o Dortmundu. Jo. Takže tak. Takže kluby jsme nějako povedali asi, kdyby mohl jíst. Mě zajímá na Ondru teďka. Jak si dokážeš představit, že by ho třeba mohli nahradit? Jestli to bude nějaký jeden hráč, anebo potom ještě taková trošku, nebo další otázka. On teďka přišel Thorgan Hazard vlastně v létě, je tam Royce, tak jak se jakoby, jak se chtěl hlavně Thorgan, anebo další letní jako posily? Tak tu náhradu za Sancha, teď jsem se pousmál ráno, když jsem viděl příspěvek, že má jít do Dortmundu hloček ze Sparty, tak to mě dost pobavilo. Ale ne, tak já si myslím, že to by jakože pro Dortmund asi problém nebyl, můžeme to vidět s Dembelem, my jsme ho prodali, nebo koupili jsme ho za nějakých 8 milionů, pak jsme ho prodali a vlastně hned v té sezóně, co jsme ho prodali, jakože v létě, tak jsme přivedli Sancha, takže další talent, takže podle mě, jakože kdyby odešel Sancho v létě, tak automaticky dojde nějaký talent a navíc tam jakože těch talentů je hodně, je tam Brun Larsen, je tam ten Hazard, Royce vlastně, který teď hrává na hrotu, ale prostě hroťák to není. Takže já si myslím, že když dojde nějaký mladý talent plus to, co máme a Royce nebude hrávat na hrotu, tak to bude jakože náhrada za Sancha. A co říkáš na výkony Thorgana Hazarda, který vlastně v létě přišel? Já jsem ho viděl prakticky, nebo neviděl jsem ho hrát, tak mě spíš zajímá, protože okolo něj byl taky docela solidní hype, nakonec se vybral Dortmund, tak mě zajímá, jak jemu se tam daří a jestli vůbec nastupuje pravidelně. Jo, pravidelně nastupuje, ze začátku teda to jakože moc nevypadalo, ale mně se na něm strašně líbilo, že když jsme měli v říjnu nějakou krizi, kdy to prostě nešlo z nějakého důvodu, přišlo mi, když jsem se na ten fotbal díval, že tam prostě stojí 11 chlapů v černožlutém drese a jako dívají se a čekají, že to někdo strhne a jediný ten Thorgan Hazard, ten tam prostě jakože šlo na něm vidět, že prostě chce vyhrát a že chce hrát, jo, ta snaha na něm šla vidět. To za prvé a za druhé, teď vlastně jsme změnili nějakých poslední 4 zápasy rozestavení na 3-4-3 a to je jakože To je luxus, to jako Sancho ten se střídá vlastně s Hazardem z jedné strany na druhé a nahrotuje Royce. Takže s Hazardem jako za nákup za 28 milionů nebo 26 nebo kolik to bylo, takže já jsem spokojený naprosto. Hele, když hraje teda Royce v útoku, tak Paco sedí. Paco sedí teď, to nikdo nechápeme v fanklubu, proč Paco sedí. A jo, já teďka na to koukám, má jenom 10 zápasů letos, tyvo. Mm-hmm. Ale kolko golů má? 5. No, tak to není až tak veľa. Wow, tak to vidíš, tak to som aj nevidel. A mňa ešte zajímalo, že hovoril si, že hrajú 4-3-3, čiže hraje Vicel... 3-4-3. 3-4-3, aha, pardon, ja som počul 4-3-3. OK. Hrajem 3 stopery, Zagadu, Akanji a Hummels. Takový halfbacki na pravo je Hakimi a na levo buď nebo bývá Guerreiro a nebo může zaskočit Schultz. Potom jasné. Ve středu bývá Witzel, ale ten si teď co si udělal doma, že spadl ze schodu nebo co, tak teď tam je Weigl. No, to jsem zaregistroval. Teď tam je Weigl, ještě s Brantem, který vlastně hrával, když jsme hráli to rozestavení 4-4-2 to vlastně bylo. Tak hrával s Roycem v útoku, tak to bylo. To byla tragédie proti tomu, co předvádí teď v tom středě, to je jako nádhera. 4 zápasy teď byl vlastně nejlepší, podal nejlepší výkony.
až na tu hrubku teda teď, nevím, jestli jste to viděli proti Lipsku. Ne. Já jsem to neviděl. Ne, tak nevadí. A vlastně na krajích bývá teď Hazard s tým, se Sančem a vepředu Royce, no. Cool, cool, cool. Koho by si hrál spíš v útoku? Royce nebo Paka? Nebo jinak, úplně to ještě upravím. Ideální jako třeba současná sestava Dortmundu, když si můžeš vybrat, jakýkoliv rozestavení chceš. To jsem čekal takovou otázku a přemýšlel jsem nad tím a je to fakt těžké. To, co hrajem teď, tak bych řekl, že vlastně vyhovuje celému týmu, kromě, že jakože každý hraje na svých pozicích, kromě Royce. Ten prostě, to je jakože podhrotový záložník nebo ofenzivní záložník a teď vlastně hrává na hrotu, takže to už jsme řešili ve fanklubu, to řešíme prostě rok, že on není hrotový útočník, on potřebuje tvořit tu hru. A takže já nevím. To znamená spíš křídlo nebo podhrot? Podhrot určitě. Křídla hrál, kdyby od toho nějakého roku 2012, co je v Dortmundu, tak do až minulé sezóny hrál křídlo, ale na začátku minulé sezóny ho Favre dal vlastně na ten podhrot, hrál 4-2-3-1. A od té to měl vlastně tu nejlepší sezónu tam na podhrotu. Křídla hrál Guerreiro so Sančom, ne? No, Sancho tam byl, ještě vlastně Pulisic, ne? Pulisic, Larsen a ještě a Guerreiro. Guerreiro a nebo Wolf tam taky hrával ze začátku a ten se pak posunul vlastně na pravého beka. Jo, jo. No a ta zostava nějako, keby si nějako to mal? Tak zkus, si aj keď tam budou nějaké otázníky, ale tak to je v pohodě. Tak asi teda bych to hodil 4-1-4-1. S tím, že na stoperech Hummels a Zagadu, vlevo Guerreiro, napravo Hakimi, ten defenzivní záložník Witzel, i když je teda zraněný, ale tak Witzel. Nalevo Sancho, nebo Hazard, to je jedno, jakože na dvou křídlech Sancho Hazard. Takový v ofenzivní záložníci Brandt s Roycem a v útoku Paco. To zní docela silně. mě zaujal iba ten Guerreiro na levo místo Schulze. Jo, no ono se čekalo jakože, že Schulz jakože jednička v nároďáku, ale ten zatím nepředvádí takové výkony. Aby, nebo jakože Guerreiro, když hraje na levém bekovi, tak momentálně hraje líp jak Schulz. Podle mě, nebo jako každý může mít jiný názor, že, ale... Hele, a jak hraje ten Guerreiro? Protože já si ho pamatuju z portugalský repre, on tam byl extrémní tragéd. Když většinou, když hrál levýho beka, jakože on byl úplně mimo. Já si ho pamatuju na posledním mistrovství, nevím, z toho světa to bylo určitě. A on byl jakože hrozně špatný, ale pomalej, víš? Taky slabý v osobních soubojích a že mě vůbec nepasoval na beka. Jo, no on je takový, to je takový univerzál, on ti zahraje i ve středu. To vím. To vím, ale spíš mi jde o to, jak hraje na tom levém beku. Dopředu je to luxusní, vzadu to trošku pokulhává, tak to řeknu. Ok, tak to dává smysl. Ale zas, keď si vezmeš, že hrají 3-4-3, tak on tam zas nemusí být přesně, možno až tak přesně. Dobré defenzívně ladený a mu to možno sedí trošku více. Jo, a to aj tomu Hakimimu, který je vlastně může hrát i křídlo. Oni jsou to je... No tak Hakimi to je úplný blázen. Toto vyhovuje těm dvou Guerreiro, jakože nalevo a ten napravo, tak těm to vyhovuje nejvíce, to rozestavení bych tak řekl. To dává smysl. Že mají kdyby od těch defenzivních povinností trošku pokoj a můžou lítat polaně dopředu. Kolko, chceš tomu ještě něco doplnit, Volko? No než takovou otázku, Hakimi mu končí vlastně v letě hostěvačka, ostane alebo neostane? Nějaký tip, alebo prijanie možno? Tak tip je, že nezůstane a přijanie, že zůstane, to je jasný. Myslel jsem si. Tak jsem si to myslel. No tož Zidane ho asi chce v tom Realu, nebo já Real nesleduju, takže nevím, jestli tam je jakože lepší pravý back. Nevím, kdo tam hrává, Carvajal na pravém. Carvajal a ale Odriozolu posadí s prehľadom, to je nič. Ale... Já si myslím, že i Carvajala. Jo, takže škoda. Momentálně a netreba zabudnúť, že Hakimi dokáže zahrať ľavého beka. Mhm, presne. No jasne, no. Kde je ale Marcelo a Mendy, to je dosť tlačenka, ale... A navíc Hakimi řekl, že se určite chce niekdy vrátiť do Areálu. Neřekl, že přímo v léte už, ale že určite chce hrať v Areálu. A kto vie, možno Dortmund kúpi, dajú si tam to predkupné právo a... To je blbost, kámo.
To je úplně blbost, protože on už teďka má na základ. Proč by tam dávali nějakou, víš, proč by ho teďka prodávali, jo, určitě. Neříkám, že hned bude hrát základ, ale má, z mýho pohledu má tam ten potenciál a pokud to potvrdí výkonama i v reálu, tak jsem přesvědčený, že dokáže vytlačit jednoho z těch backů. Mně je výhoda, že může hrát jak vlevo, tak vpravo. No jasně. A myslím si, že spíš vytlačí Carvajala, než, záleží jak na tom bude zdravotně Mendy zase, jo, to je druhá věc. No, jo, protože pokud Mendy nebude zdravotně fit, tak Hakimi bude hrát na levém backu. Myslím si, že na 90% bude hrát spíš on než Marcelo. Tak a na pravém backu, no? Ne, mluv klidně, sorry. Pohoda. A na pravém backu tam prakticky zůstane jenom Carvajal. Protože Odriozola půjde po sezóně pryč, ať už hostovat nebo na přestup. A stále jeho taká může být pozícia, že on klidně může být, dajme tomu, jakože kvázi 1,5 pravý back jako napravo, víš, jakože kvázi s Carvajalom narovnako, a klidně může být jako druhá alternativa naravo. Že vlastně se může stát, že klidně bude hrát s Carvajalom spolu, ale budu hrát na opačných stranách, čiže jeho pozícia může být dosilná tým pádom, může být určitě. S Carvajalom napravo může být, dajme tomu, kvázi vyrovnaný a naravo může být dvojka a zahrá si brutálne množstvo zápasov. Souhlas, takhle bych to nějak viděl. Takže já nedávám moc šancí tomu, že by v Dortmundu měl zůstat. Spíš jsem naprosto přesvědčený, že tam nezůstane za žádných jako okolností. To by, nebo takhle, jedině tak, že by začal fakt teďka hrát hrozně špatně. Jinak si nedovedu představit, že by zůstal v Dortmundu i pro příští sezónu. Jo. Hele, ale to vlastně se dostáváme k tomu, Ondro, že jak ty třeba koukáš na to, že Hakimi teďka, víš co, přišel na to dvouroční hostování, jo? Ale není tam žádná výkupní klauzule, není tam jakoby prakticky nic. Takže ve finále to je tak, že ho Real poslal do Dortmundu se rozehrát. Vnímáš to pozitivně, protože máš vlastně hráče zadarmo, anebo spíš negativně, že by to mělo být pošetřený nějakou výkupní klauzulí? Tak já jsem určitě za to, že když je hostování, tak by měla být ta výkupní klauzula. Ale jako, a i kdyby tam byla, tak musí souhlasit jak ten klub, jakože Dortmund, tak musí souhlasit i Hakimi, takže tady by to nic neřešilo, protože Hakimi chce prostě zpátky, on je z Maroka, takže mu to Španělsko sedí asi víc prostě. Takhle, ono by to neřešilo nic teď, ale kdyby ho koupili v létě, tak si myslím, že by do toho dost možná i šel. Jakože teď, Hakimi, léto přestupu. Léto příští, jo? Ne, myslím léto, který bylo. Jo. Víš, kdyby tam byla ta výkupka a mohli ho, já si myslím, že by do toho v létě šel, protože v létě ještě neměl takovou pozici v Reálu. Navíc se vracel Zidane, čekalo se, že si Carvajala všechno sedne, nakonec si to sedlo tak nějak na nějakých 50-60% a teď už je ta pozice trošku jiná tam. Takže jenom sorry, že do toho skáču, ale já si myslím, že je to hodně o načasování, že ono, když tu výkupní klauzuli použiješ ve správný moment, tak klidně hráče, který by za pár měsíců už nechtěl, tak v ten daný moment, kdy je happy, kdy všechno vychází, tak klidně může jít ho koupit. Jo, chápu. No tak, jo, no, co k tomu říct, nebo už nevím, na co se za ní ptal, ale o Hakimi. Hele, ta otázka spíš byla mířena, jestli bys třeba bral dál hráče na hostování bez výkupní klauzule, protože víš, je to takový, že já bych očekával, že třeba, dejme tomu, víš, Southampton nebo Hertha, víš, a taky ty menší týmy vemou hráče na hostování, jenom aby se rozehráli pro ten druhý klub. Jo, tak já bych jakože takto hráče posílal, ale nebral bych je. Protože my jsme tady jakože vlastně v Realu udělali službu a z Hakimiho, který vlastně nestál skoro nic, jsme mu jim udělali, navýšili cenu na nějakých, kolik máte, 40 milionů. Jo, já si myslím, že by se prodávali za víc. No, no jakože jo, ale ta tržní hodnota, že? No. Jo, jo, je to možný, no. Takže by si do toho spíš jako nešel, do těchto hostování, pokud by tam nebyla výkupní klauzule. Ne, nešel. Ty, Velko? Zatřeba pozerať, že z druhé strany získal Dortmund na 2 roky top hráča. Vlastně od prvého zápasu, kedy nastoupil, tak byl top hráč pro Dortmund. Byl top od prvního zápasu, Ondro? Určitě, kámo, jo. OK. Víš co, ono top, jak si to vemeš, protože
Kámo, byl určitě lepší jako starý Pišťa, který už dosluhoval. Já vím, ale víš co, teďka... Ale už, kdo tam ještě, on, když vlastně tam byl, tak ještě tam byl Šmelcer, ne minulou sezónu? Ale Šmelcer je levý a ten už taky vlastně neodehrál minulou sezónu, prakticky nic. No jasné, ale první rok hrál Hakimi ľavého beka a Pišťa hrál pravého. No... V prvom roku. Jako... Tam to bylo každý zápas podle mě jinak, co si tak pamatuju, jakože tam byl totiž Diallo hrával na levo, což teď je v Paříži, a on hrával Hakimi napravo, a to je možná druhá polovina sezóny, ten začátek nevím, jestli si moc dobře vzpomínám. Já si pamatám, že začal na levo, protože Šmelcer hrál jakože dost bědu, tak šel na levo a Pišťek hrál napravo, potom hrál aj napravo, lebo zase Pišťek už je těž jakože trošku starý, no a tak se to nějak menilo. Jo, on tam furt přelétával z jedné strany na druhou. No. Ale jako byl top od začátku, ano, přesně. Ale víš, co já si říkám, Velko teďka, že ono dává větší smysl koupit si svýho hráče, vychovat si ho a ty dva roky mohli, OK, ten hráč by třeba byl o něco horší, ale myslím si, že zase Hakimi, víš, jako není to novej Kafu. Víš, není to tak, že teďka by tam přišel a najednou by byl, víš, jako že úplně top of the top, úplně jako hned. Ale spíš si myslím, že se mu to i... Víš, že tím, že hrál pravidelně, tak ta výkonnost šla jako hodně nahoru a vlastně až letos se začalo mluvit o tom, že by se vůbec vrátil do Reálu. Ale víš, že kdyby vzali někoho jinýho, taky mladýho, talentovanýho a OK, nemuselo by to být za dva roky, mohlo by to být za tři roky, tak buď mohli mít hráče, kterýho budou mít dalších několik let, anebo ho potom zpeněží. Což víš co, Dortmund je v pozici, kdy už si tohle může dovolit, kdy nemusí jako brát hráče na hostování. Nebo takový je aspoň můj pohled. Že jasně, pokud ti nabídnou, víš, někoho, že... Nevím, někoho, komu je třeba 20-30, víš, komu je. Tak jo, OK, u toho bych i chápal, že půjde na hostování bez obce, protože je to hráč, který ví, že ti okamžitě pomůže a tak dále, blablabla. Ale Hakimi je pořád hráč, který ho připravuješ pro budoucnost. A myslím si, že toho některý kluby i můžou využívat. A nejsem přesvědčený, že Dortmund je úplně v té pozici, kdyby tohle musel dělat a nedokázal si vychovat svoje hráče, anebo koupit, dát jim šanci, ale mít je už jako vlastní fotbalisty. Ale možná, kdo ví, otázka, do jaké pozice rátali vlastně s Hakimim v té první sezóně? OK, mali dva roky hosťování, ale kdo ví, do jaké pozice s ním rátali? Já si myslím, že jako náhradník. No práve, vieš, oni možno ani sami nerátali, že bude tak dobrý. Ako vedeli, OK, má potenciál, je mladý, v príprave hral fajn, ale možno nerátali s ním, že kokso, že zrazu posadí toho Šmelcera alebo Pišteka, že bude jeden z najlepších bekov, vieš. Možno sami boli prekvapení tým, že ako dobre hraje. Aha. Přesne, ja si také myslím, že šiel akože, ako takový náhrada za Pišteka, když Pišťek nebude moc se zraniť nebo něco, tak proto tam je Hakimi. A rázem se ukázalo, že Hakimi je xkrát lepší jak Pišťek, že? No právě, víš, možná ani nerátali s tím, že by taky dobrý. To jo, ale to... pořád bych si to pojistil tou klauzulou. Určitě, jako to je samozřejmě. Lebo čo, tu klauzulu by maximálně nevyužili. Přesně tak, no. To bylo celé. Ok, takže tak. Hele, asi další věci, co tam máme, tak můžeme se dostat k tomu Dortmundu pod Klopem. Nebo máte tam ještě kluci něco, co byste chtěli zmínit. Ještě můžeme tu letošní sezónu, že jo? Já bych například šel radšej místo Klopa, by som šel určitě radšej do nějakého Dortmundu, víš, stále hovoríme, že Dortmund jako keby kvázi nějaký prechodový klub, nějaká farma. Mm-hmm. A možno radšej do toho by som trochu zavrtal, protože bavili jsme se celý čas o tom, že Sancho vlastně odchádza, je to jejich nejlepší hráč. Odišel Lewandowski, odišel Hummels, odišel Miki, odišel Auba. Mm-hmm. Neviem, kto je, odišel Kagawa, vieš, tak ja by som možno radšej do toho všichni. Šel. Prakticky všetci, takže ja by som možno radšej šel do toho, ako do Klopa, ale ako chcete. Môžeš začít klidne. No tak akože, aký je nejaký tvoj názor, akože fanúšika Dortmundu, lebo pre mňa by to bolo brutálne frustrujúce, keby mi každé dva roky z týmu, už keď ten tým vyzerá, že OK, ideme týkusom na titul, máme tam dobré mužstvo, vždy tí najlepší hráči proste odišli. Auba, ak som menoval, Leva, Dembele a všetci tí proste, vždy už keď to vyzeralo, že OK, už to mužstvo bude fakt dobré, dokupíme ešte možno dvoch hráčov, troch a ideme možno na titul, tak zrazu vždy ten najlepší hráč odišiel a potom to chýbalo proste. Jo, musí to byť dosť frustrujúce, no pre mňa by to bolo akože neuveriteľné frustrujúce, keby mi proste každý rok odišiel najlepší hráč z týmu. Jo, chápu, ale akože ono když faníš Dortmundu, tak počítáš s tým, nebo
každý ví, že Dortmund jako nebude takový velký klub, jak je třeba Bayern, Real, Barcelona, něco takového. Že kdybych chtěl jakože fandit kvůli tomu, abych vyhrával trofeje, abych slavil, že klub vyhrává trofeje, tak fandím takovým týmům, jako třeba Barceloně, Realu, to je jako přesný příklad, že? Ale já fandím Dortmundu kvůli hlavně fanouškům, to byla taková první věc, co jakože mě donutila fandit Dortmundu. A že to není jako velký klub a odejdou ti hráči a nevyhrajou se prostě trofeje, jako tak samozřejmě, že ti to mrzí, jo, ale prostě přežiješ to. Mhm. Jakože kdybych chtěl, jak už jsem to říkal, kdybych chtěl vyhrávat trofeje, tak fandím Realu, že? A nefandím Dortmund, ale prostě to je ta vášeň, ti fanoušci a tak. Hele, a k tomu otázka, ona jedna věc je podle mě to, co říkáš, to dává smysl, ale druhá věc je, jakým způsobem se třeba dlouho ty hráči prodávali. Jo, že Leva šel zadarmo, Getze šel podle mě taky pod cenou. A Hummels, pokud se nepletu, šel taky zadarmo, za 35 šel, sorry. Ale taky tam byla nějaká výkupka u toho Hummelse, nebo nebyla? To nevím, ale šel za těch 35 nějak tak. A teď šel za těch 38 zpátky. A nebo měl rok do konce smlouvy? Je to možné, když odcházel. Nevím, fakt nevím. Tak to možná bude, že víš, že... Tam byla rok smlouvy, ne, Biba? Já si taky myslím, že za rok mu končila smlouva a on šel do Bayernu, takže už to taky bylo takový to, že na hraně. A mně přijde, že spoustu těch velkých hráčů vlastně odešlo hrozně pod cenou, anebo úplný vrchol jako Leva, že prostě pustí nejlepšího útočníka na světě zadarmo. No, tak to, je, tak to byl loupež 100 lidí, to bylo. No jasně, ale jde mi celkově na pohled, nebo jde mi o pohled na vedení Dortmundu, yeah. A nebo respektive práci, co se týče přestupu, víš, jak na tohle pohlížíš, protože jasný, oni umí podle mě skvěle nakupovat, nakoupí zajímavý mladý hráče, potom je prodají za mnohem víc, ale co se týče prodejů, tak tam si myslím, že to jako dost nezvládají. Yeah. Tak třeba my jsme prodali Aubameyanga, za kolik šel, za 70 něco? Mm-hmm. A no, Dembele šel za 105 a to máš nějakých 180 mega. A nakoupili se hráči za, došel tam vlastně Witzel, došel, Paco, ten došel na hostování ze začátku. A nikdo vlastně nevíme, kde ty peníze další se ztratili. Jako, že když nějaký top klub, odejde mu hráč, dostane nějaké peníze, tak většinou jakože za ty peníze seženou adekvátní náhradu, ne? Ale to mm-hmm. prostě, tady mi to jakože u Dortmundu chybí prostě. Odešel Leva a my jsme vlastně koupili Aubameyanga za, ne, oni tam byli už v jednu sezónu byli spolu. Ale jakože odešel Leva a tam ty peníze vlastně nebyly žádné, tak to byl špatný příklad, sorry. Odešel Dembele za 105 milionů, koupil se Sanchez za 5 milionů nebo nějakou směšnou částku a těch 100 milionů jako je kde. To prostě, to mi nedává smysl a nevím to. Mhm. Takže, ok, tak, tak no. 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 Jo, jasně, což je vlastně něco, co asi jsem chtěl. To je jako jedna věc a kam mizí ty peníze, což jako v Manchesteru máme stejný problém, co si budeme povídat. Ale mně šlo spíš o to, že podle mě spoustu těch hráčů šlo i jako pod cenou. Víš, že... Jo, rozumím. Ono třeba u Getzeho to zpětně nevypadá, ale on v tu chvíli, kdy odcházel, mm-hmm. tak on byl brutál talent. On byl možná v tu dobu největší talent na světě. Já už si nejsem úplně přesně jistý, že už to jako hodně dlouho, co byl dobrý, ale... Je to tak, no. Ale víš... To bylo krásně povedané. Veď, nádhera, střídá krásu a krása nádheru. Ale víš, že i tehdy mi to přišlo, že tam byla vlastně nepošéfená ta výkupka, že on měl 37 tu výkupku a plus se to dostalo ještě ven vlastně před semifinále Ligy mistrů. No a úplně... Já dodnes tvrdím, úplně že Bayern vyhrál, nebo hodně jim pomohlo to, že to vlastně vydali před tím finále. To nebylo před semifinále, myslím před finále, až to bylo. Jo, bylo to až před finále. A oni se nějak domlouvali, že to vlastně vydají až po finále a ten Bayern to nějak porušil, ale to nechci to říkat. Myslím si, že to tak bylo, možná je to nějaký blábol, ale někde jsem to určitě tak jakože viděl, ale neříkám, že to je určitě. A vlastně
to hodně, jakože Getze vlastně v tom finále ani nehrál a myslím si, že to je bylo jakože trošku mínus pro nás, jako nechci nějak obviňovat Bayern, jako byli asi lepší tu sezonu, jo. Nechci to svádět na Getzeho, že jsme prohráli finále, ale jako ten pocit tam je toho. Dovedeš si představit, že Dortmund někdy vyhraje Ligu mistrů? Tak před 6 rokama jsme byli ve finále, nebo před kolika, že? A no právě proto 6 roků předtím byla nějaká tam finanční krize, takže nikdo to taky nečekal. Takže když mohl by se vrátit Klopp a představil bych si to. Ale jako no, já jsem realista, takže teď když uděláme, teď máme vlastně Paříž, když uděláme čtvrtfinále, tak budu spokojený. Semifinále je úspěch hodně velký. Věříš si teďka v osmifinále? Pade na pade, ty šance jsou. To je jako, to je prostě ok, půl na půl, jako to. Kámo, Neymar bude zraněný. Je to 11. března, Segra má na rusky, že? Že vy. No, ale každopádně odťukl se tam toho Kloppa, tak já bych jenom, budeme už nějak asi pomalu končit, ale já si teďka uvědomil, že jsem nedal vlastně otázky na ten Dortmund. Nevadí, tak na příště tyjo musíme dát otázky, jsem to zapomněl. A jako od lidí, víš, byli tam milé na Bayern nebo nebyli? No, ale minule jsem to robil já, teda si to robil ty. No, tak to bude tím. Tak, hele, ok, otázky teda vynecháme, dáme je příště. Teďka je těch podcastů hrozně moc, takže víte, jak to je. Moc mluvení a tak. No, ne, hele, jenom jsem se chtěl vrátit. Třeba ta doba, když Klopp trénoval Dortmund, už si to nějak sledoval, nebo ještě v tu dobu ne? Sledoval jsem to, ale měl jsem nějakých kolik, 11 roku, takže jako moc jsem tomu nerozuměl. Jo, ale sledoval jsem to. No jasný. A tak do toho asi nebudem úplně brousit, to by bylo zbytečné. Já jsem to vlastně od Dortmundu fanil nějak roku 2011, tak nějak. A od té doby jsem to sledoval, ale jak říkám, nerozuměl jsem tomu ještě. No jasně, jo, to chápu. Tak já jsem taky koukám už od 2-4, taky jsem to úplně na začátku nerozuměl. Ale já si myslím, že máme toho dost, že máme jakoby, nevím Velko, jestli ještě tobě něco napadá, co myslíš, že by třeba mělo dneska zaznít od Dortmundu? Asi ne, já jsem chtěl hlavně toho Sancha a ty odchody, prestupy, ale nevím, můžeme dát na závěr nějakou typovačku, vyhrá Dortmund ligu. Hele, ještě Ondro, je něco, co by si chtěl ještě něco říct, anebo máš takhle všechno? Akorát, no možná, já teď čtu všude na internetu, na Facebooku a tak, jak je Royce mimo formu, to já bych se k tomu chtěl možná vyjádřit. Už jsem to říkal, ale chci, jako, aby to bylo přesně na toto téma. Že když vidíte tu sestavu, tak každý tam hraje vlastně na té své pozici a jediný Royce prostě musí hrát na hrotu. Několikrát řekl, že mu to nevyhovuje, že ho to tam nebaví a přesto tam stále hraje, takže toto je pro fanoušky Dortmundu, kteří dávají nebo hejtují toho Royce, tak a tak jsem jim to chtěl vysvětlit, jak to vidím já. Ok. Cool. Ještě něco? No a ten tip dajme. Vyhrá Dortmund Bundesligu. Jo. Ano. Nie. Za mě taky ne. Já věřím víc určitě Bayernu. Tak to je to jasné, že mají levu. No jo. Ale já doufám a věřím, Jo, tak to chápu, to je jasný, no ale realisticky já si myslím, že ne, protože Lewandowski. Zkrátka, kdyby neměl Bayern levu, tak to vidím pade na pade, ale ten leva je rozhodující. Tak uvidíme hlavně, kdo bude trénovat ten Bayern, že na jaro, jak to dopadne. To bude taky rozhodující. To je druhá část, no, jestli tam bude. Já bych tam přál Pochettina hrozně moc, no. Ne, já bych chtěl Pochettina do Dortmundu. Ale to bohužel mi asi nevíde, to, kdyby šel do Německa, tak jedině Bayern, bohužel. No. Ostaně v Bayerně Flick, uvidíte. Věříš tomu? Mhm. Teraz to drtí, prostě dává šestky. Ako OK, prehral dva zápasy v Bundesligi, ale teraz dal zase šestku. Včera, predvčerom hráli? Ve středu jsem se díval a nevím, jako sice vyhráli, ale ten druhý poločas mi přišel takový, jakože Freiburg. On hraje tuto sezónu dobře, ale jakože to byl úplně vyrovnaný zápas v ten druhém poločase.
Takže. Ale vyhráli, to je asi pro mě základ, jo. Potřebovali to. Teda kdyby po 10 minutách v prvním poločase vedli 3-0, tak se nikdo nediví, jo, a ten druhý poločas byl fakt vyrovnaný. Alebo to můžeme tak uzavřít, že vlastně v sobotu hraje Bayern s Wolfsburgom a možno aj ten zápas rozhodne. Jo, ak ho dajú, ak ten Wolfsburg prejedu, prostě jako prejeli například, já nevím, Brémy prejeli 6-1, ak ten Wolfsburg prejedu, tak verím, že mu to dajú. Že asi jo. Tak. Ešte niečo, Práža? Tam varíš něco, alebo čo tam robíš? Kamoš mi tady hází kamínky do okna, protože chce, abych mu odevřel. Víš, co nemá klíče zase, že jo? Zdravíme Alberta. Asi nic konkrétního úplně. Jo, za mě, pokud by zůstal Flick v Bayernu, tak bych možná přehodnotil to, jestli Bayern vyhraje titul. Nevsadil bych si na Bayern s tím Flickem. A na koho? Dortmund nebo Lipsko nebo Mönchengladbach? Kdyby zůstal Flick? Gladbach určitě ne. Ale, ježiš, to je idiot, ty vole. No ale teďka nevím, co rozhodný, protože ten kretem hází kameny do okna, víš co, ty vole. No, hele, já osobně bych se nedivil tomu ani, kdyby to vyhrál to Lipsko. Ještě další věc je, kdyby přišel Haaland a zůstal Werner, a v Bayernu zůstal Flick, tak já bych se ani nedivil tomu, kdyby fakt zůstal, Werner zůstane, Haaland přijde, tak já si myslím, že to Lipsko taky, jako jinak jsou teďka první. Ježiš, to je idiot, ty vole. Natáčím ty debile, počkej, vole. Kurva, to je čurák. Ježiš. No, takže tak. Za mě, pokud by zůstal Flick, tak bych věřil i Lipsku. Jo. Takže tak. Ty by si věřil, nebo Velko, ty by si věřil stejně Bayernu i s tím Flickem? No tak podle mě, kdyby přišel možná ještě někdo nový, tak by ten efekt mohl být podle mě ještě možno horší. To si nemyslím. Prečo? Já bych třeba Pochettinovi mega věřil, a nemusí to být Pochettino, to může být jiný. A myslím, jako že by, no jak to? Že by hned přišel a hned by začal prostě vyhrávat s Bayernem? Ale kámo, podívej se na ten kádr Bayernu, ten je úplně jakože mnohem lepší než... Ne, jako... podle mě efekt může být jakože nie dobrý. Ciber máš tam Kováča, potom tam máš 3 měsíce nebo 2 měsíce Flicka, potom přijde zase někdo nový, zase tam něco nové bude robiť, efekt by mohl podle mě být ještě oveľa horší. Prostě to je jako keby si vymenil troch manažerov v průběhu. Troch měsíců. Já Flicka neberu jako manažera, pro mě to dočasné přechodné řešení. No, víš, takže no okay, to neberu jako, že ho vyměnil, ale, víš. No ok, ho vyměnili, ale on něco reálně robí. Odkaučoval možno 7-8 zápasů, něco tam už svoje dohodil, víš. No, prostě jako, už to, robí to je podľa, možný. Už si to robí podle seba. Jo, jasný, no. No a zase někdo nový, zase něco nové, no... Chápu, to ne, jako chápu ten point, ale úplně s ním asi nesouhlasím. Nebo dává to smysl, ale nemyslím si, že by to takhle bylo. Ale uvidíme, třeba jo, uvidíme. Takže tak. Já typujem, že ostane. Já myslím, prostě že Flick. Teda s Wolfsburgem v sobotu nebo zítra vyhrajou, zůstane Flick a v létě dojde ten hák z Ajaxu. Takhle bych to viděl. Takže ligu vyhrá Bayern, zhodněme. Ne, zhodněme. Okay, těžko. No. Takže tak. Dobrý, hele, asi všechno. Či? Jo, jo, jo. OK, tak děkujem za dnešní podcast. Děkuju za možnost se zúčastnit. Jo, my ti děkujeme, že jsi přišel, že jsi nám krásně popovídal. A kdo budete chtít jít na Dortmund, tak kontaktujte Ondru. Odvážlivci můžou i na fanklub. A napište do komentářů, koho byste chtěli příště, nebo s kým byste chtěli podcast příště. S Vilkom. S jakým týmem a případně nám můžete hodit i stránky, se kterými byste to rádi viděli. Může to být instagramový, můžou to být webový, anebo ideálně oficiální fankluby budou mít vždycky přednost. To znamená, pokud má nějaký klub oficiální fanklub, tak dostane vždycky přednost ten oficiální. Takže tak. Wow. Děkujeme, Ondro. A pro dnešek už je to všechno, tak se mějte krásně a potom hned přesně tak, jak chcete. Čus.
Nazdar.